ne, se jdeme prkno tady. Na jaký? Na tvoje. Proč jako vždycky se dáš? Tak jo, to se sundává. To bylo, začali jsme v kabiku, jo, vzpomínek. Dali jsme dvě pivka v kabinetu ještě rychlý, než se patáci naložili. Ne, pro mě to začalo organizací, že měl jet Peugeotem. To byla organizace, bo když jsem musel nainstalovat tvoje raket na střechu. Jeli jsme 2. až 7. prosince 2014, jeli jsme přes noc, jako vždycky. Mother may have born you when you've grown, she can keep an eye on you all the time, bear in mind, ginger boy, someday you'll be on your own. Someone heals you with a disrespect. Ginger boy, she will wake you with a rosy smell. She will hoist you from the muddy well. She will help with putting on your crown. Ginger boy, she'll help you with your gall. Dear boy, she will try to keep away the ghosts. She's the one who keeps you here the most. She's the one who keeps you here the most. Healing light shining bright. May this ailment flee in fright. Harming, not including me. Cast the spell, so mote it be. Can the burn magic mend? Good health to return sickness and stand by me, wrap yourself sick and stay. This boy's life is meant to be. She will heal you with a dizzy spell. She will show you where the souls do dwell. Ginger boy, she will wake you with a rosy smell. She will host you from the muddy well. She will help with putting on your crown. Ginger boy, she'll help you if you're gone. Boy, she would try to keep away the ghost. She's the one who keeps you here the most. Rise and shine. Jako zájem Booking Prague, na 3 dny OK, ale jednu noc jsme, vole, potom skáděli film na celku. Že, vole, jsme, vole, nalezli tam, že Polsku lidi, který nám tam vyradil. To tady je nové, vole. Starý horál, ty vole, všude, vole, Polskry, vole, starý horál. Light and bye, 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 light and b
řekneš tady po jménu každýho zaznamená. Ok, já rozumím, jsem sehr viel gefahren, also zum Beispiel, handsfree. Transfer, ja, ganz schlimmer Crash. Oder so voll schlimm. Danach, Zettifuchs, der war ganz übertrieben und der hat auch verschiedene Backflips und Rodeos versucht und so ein Scheiß. Und ja, hier, Milan. Milan, der hat es immer drauf, der macht Rodeos und voll coole Rail-Tricks, also so Switch 2 nach. Also da ist er immer voll dabei, seine Schultern sind schon lange operiert, ja. Und dann haben wir noch unseren Spezialisten, Joka. Voll cool, weißt du, so American Style, so Gangster. Ja, so Code 7, Safety, ganz cool, weißt du. Steezy Boy, easy, easy, nice, yeah. Počkej, ale co musí vyhledat střevečného domova? Vladič pijat, vole. Hele, nám. Rozíme. Jak jsme byli na tom hradeckém hřišti? Zetifuks, ale jakože jako zrajky. Ne, hlavně to bylo... Zetišky, já jsem řekl, jak tyšky. Ne. Fuchs. A jak to z... Ne. Zetifuks. Který zrovna přijeli z Kaunoše. Hrozně velká hurá akce. Posadili tam rouru do hnoje, tak jsme se tam měli vydat. Pošredit. Thank you.
kluci, to pátek, teda pátek byl 6. 7. byla až sobota. A jeli jsme na bážu na chatu a sklukalo se tam nějaký pivko, ráno jsme se zbudili do krásného sluníčka, pošrdili jsme tam barčík, no, v peci, na Javoru. Paráda, pohoda. Sám to vidíš. Letos jsme tam strávili asi nejvíc času. Pohodový setup, superový skoky, co jít si přát. Káně je v auči, káně je blbě. Já půjdu někam do Čícha. Ne. Jde skákat? Dva, nevím. Jirka Šrďácká kara! Ten má jistý, no. Dar. A jsme vylezli na vrchol deštinskýho vrcholu. Tady toho obřího kikru. S takovýma bunkříkama. Ty vole!
Okej, tu tady to je úzký. Ty tam možná nevejdeš, jo, chůvula. Zkus. To je komín. Ty co, Jirman, co na to říkáš, ty vole? To je kurva velký, vole. Je to velký, ale je to menší než... To bude příjemný, myslím. Ale je to menší, než před dvouma, podle mě. Uvidíme, no. Možná větší airtimek. Ale už jsme tady, takže teď to jenom naplno užijem prostě. Druhý den na Soldiers, já jsem zrakvený a Jirman vyhnědlej. Stay with you here tonight. Pošetit a pošredit na Moravskou boudu, kde si myslím, že tenhle rok vzniknul jeden z nejlepších jeepových parků, který byl vidění v republice. A skoky si myslím jakože nic moc, ale i tak jsme dali dobrou session a musím dát velký big up Vernizoj, to tak za pomáry. Já jsem totálně na kaši, já nemůžu jít. Já jdu najít ten litrový Jäger totiž.
No taky, to byl Tom Biker, jak by to slyšel. To by hrál volnej šule. On se odrážel ze dvou, hej, ale. Robotik po operační zeleň ještě. Čekaj, od 10 do 30 to mám. Uh-huh. A já to mám tady zablokovaný, dobrý. Víš, včerejší kalba, vole. Na tu session jsme se vydali na jaře 19. dubna, když jsme dorazili do pece pod Sněžkou, jsme měli menší problém se vyškolat nahoru, na smrt. Byl to vyhlídnutý spot už z začátku zimy, mě celkem sednul, kluků myslím, že taky. A tak to celý vzniklo. Nám dneska řek o tomhle jarním šredím. No to velká paráda. VLC free, world best. Dneska je 8. května, postavili jsme si road gapík mezi Vírovkou a Lučí. Vyjeli jsme posunu ráno z Trutnova, přijeli jsme tak na devítku do Pece, nechali jsme auto u Novase.
Měli jsme domluvený odvoz nahoru na výrobku, tam nás vyhodil, šli jsme to postavit. Byl to takový step downek lehký. Žádný hrocink. Přesně tak. Tady ten spodík se mi hodně zalíbil. Dělali jsme to tady letos poprvé a myslím si, že z toho uděláme každoroční rutinu. Jedná taková květnová jarní čeregárna. Oh!